Tady vám vytěžím obří mrkev, protože nám některý narostly až příliš. Ono se může zdát, že je dřevnatá, a když je takhle čerstvě vytěžena, tak obvykle ještě je měkká a křehká, ale už ji nemůžete nechat příliš dlouho odpočívat. To už je podle mýho večeře pro celou rodinu. Tady máme krásně vybarvenou tmavou mrkev purpurovou, která je takhle purpurová na povrchu. A když se rozlomí, tak krásně oranžová přichází ten dokonalé barva. To je hrozně pěkný, ať už do salátu, nebo když ji třeba uděláte dušenou na másle, tak je neuvěřitelná. A když tím nastavíte tu klasickou oranžovou karotku, je to vrcholný estetický zážitek. Fialový kadeřálek, to je vyloženě zimní zelenina. Teď to má spíš dekorační funkci, ale je lepší až po přejití mrazem, takže samozřejmě v zimě se využívá ať už do kapustových karpanátků v našich podmínkách, že jo, na polívky, po italsku. Je úplně vynikající, protože výborně zvládá mráz, můžete ji sklízet i po 20 stupňových mrazech a čím větší mrazy jsou, tím je cukernatější a sladší. Takže to je naprosto dokonalá kapusta. Krásný fialový fazolový lusky. Fazolky jsou taky jedna z oblíbených zelenin, jinak naprosto nenáročných. Dá se to pěstovat v podstatě úplně všude. Rostou i v polostínu, to je tak nenáročná zelenina. Kdekoliv na chalupě, ani to nemusíte pravidelně zalévat, ty fazole to relativně unesou, takže to je taková rostlina pro takový, tak bych to řekl, lenošivý zahradničení. Hodně těch začínajících zahrádkářů a zelinářů si vůbec neuvědomuje, že zelenina potřebuje ke svému rozvoji vodu a hlavně slunce. Na slunce to třeba dají, ale zapomenou to zalévat a pak jsou překvapený, že ta zelenina vůbec nezraje a nedorůstá. Tady ty fazole jsou zvenku fialový, když je orestujete, tak dostanou sítě tmavě zelenou barvu. Ještě teda jedna úprava fazolek je jedinečná, a to fazolky nasušený. Nakrájíte je na 3 až 4 cm kousky, nasušíte ať už na slunci, nejlíp na kamenném stolu nebo třeba v sušárně. Můžete konzumovat celou zimu, v Čechách to není zvykem, ale třeba ve Švýcarsku jsou hrozně oblíbený. Dají se dělat dušený, podlijete je vodou, pak když už jsou zhruba po 10-15 minutách uvařený, oni krásně změknou. Voní daleko víc než čerství fazolky, to je tím, že jsou nasušený. A potom je zasypete burgurem, necháte krásně nabobtnat a máte naprosto dokonalé jídlo. Připomíná to spíš šlichtu, ale je to vynikající. Česká odrůda Start. Jinak u těch rajčat, když se pěstou u tyček, oni chtějí dole odstranit listy, aby se pod nimi líp víc pohyboval vzduch a oni potom rychleji osychají a tím pádem se do nich nedává plíseň bramborová. Jinak vynikající je buď to je takhle nastýlat třeba posekanou trávou, a nebo je dát do černé folie, jako se třeba pěstovávaly jahody, protože oni mají rádi teplo na kořeny, mají třeba i papriky, ty taky vyhledávají. Daří se jim daleko víc a málo kdo si uvědomí, že to je naprosto jednoduché a můžete mít i venku. Tady ještě je krásná paprika, už nádherně, ještě teda chce párnu, ještě není úplně ideální. Papriky, jak říkám zase, buď to takhle namulčovaný trávou, jsou vynikající. Paprika má ráda kořeny ve vlhku a samozřejmě v teple, tak proto jí vyhovuje ta nastýlka, protože když tam nastelete tu trávu, ona se zahřívá, jak fermentuje a tím pádem prohřívá tu vrchní vrstvu půdy, což stimuluje kořeny papriky a i rajčat a oni daleko víc plodí. Navíc tím rozkladem té trávy se uvolňuje dusík, takže ono se to trošku tím i přihnojí svým způsobem. Tady máte mezi vzpřímený hanácký papriky, teda hodonínský papriky. To se používá jako paprika kořeninová. Většina paprik většinou plodí, že má vlastně plody skrytý a převisejí dolů, zatímco tady ta kořeninová ta trčí do výšky. V té zralosti plný je krásně jasně červená, takže potom se samozřejmě nasuší a pak se mele. Za ní máme čekanky a to jsou kořenové čekanky. To jsou tyhle listy, co připomínají pampelišku obrovskou. To necháme dozrát, pak se vytěží kořeny, založí se do písku do sklepa a v předjaří ve tmě se nechají narošit puky a to jsou čekankové puky, které znáte určitě jako někde z obchodu. Jsou výborný saláty z těch barevných rajčat, to se zapomíná. To je jedna z nejlepších záležitostí, ale každý je trochu jiný texturou a některý je měkčí, některý bahnitý, některý vyloženě pevný a má zase málo šťávy. Jednak to je strašně pěkný, ale každý má trochu jinou chuť a když je nasázíte do té mísy, ono to trochu pustí šťávy, tak samozřejmě ten salát je z těch barevných rajčat jedinečný.